Ahoj, v dnešním videu se podíváme na batoh Bandit od firmy Eberlestock. Batoh Bandit má objem 15 litrů, hmotnost je skoro přesně 1 kg. Materiál výrobce tradičně neuvádí, ovšem na omak se jedná minimálně o 500 denier nylon v ripstop úpravě. Popis začneme jako vždy na zádech. Ramenní popruhy jsou anatomicky tvarované. Na horní straně jsou opatřené plastovými D-kroužky, které můžete použít k uchycení dalšího vybavení. Máme zde také průvleky na zajištění hadice hydratačního systému a v horní části stabilizační popruhy. Popruhy jsou vybavené hrudním popruhem, který je odpružený a výškově nastavitelný. Vnitřní strana je polstrovaná pomocí 3D síťoviny. Batoh je v základu dodáván bez jakéhokoliv bederního popruhu, ovšem bedra jsou průchozí, na vnitřní straně opatřená suchým zipem, takže je možné batoh doplnit bederákem podle vlastní volby z nabídky Eberlestocku. Zádový systém, respektive ramenní popruhy, jsou výškově nastavitelné podle výšky uživatele. Záda jsou bohatě polstrovaná pomocí 3D síťoviny se zachováním středového kanálu pro lepší odvětrávání a odlehčení páteře. Po celé ploše jsou záda vystužená plastovou deskou. V horní části máme jednoduché nepolstrované přenášecí madlo a z pohledu uživatele na levé straně a pouze na levé straně vývod pro hadici hydratačního systému. Na bocích máme kapsy, například pro láhev. Zde je klasická litrová americká čutora, která je skoro příliš velká pro bezpečné uložení. Při nějakých dynamických aktivitách by se vám mohlo stát, že o ní přijdete. Pak, když byste ji totiž chtěli používat, doporučuji zajistit pomocí nějaké karabiny do redukovaného systému MOLE 10, který se nachází na bocích. V kapse na druhé straně mám uloženou menší láhev Wildo o objemu zhruba 700 ml. Ta již dovnitř pasuje mnohem lépe a navíc je dodávána s vlastní karabinkou, takže ji můžete i takto dodatečně zajistit. Kapsy je možné při horním okraji stáhnout pomocí šňůrky a brzdičky. Redukovaná modulární vazba se nachází samozřejmě i na této straně. Vpředu máme takovouto chlopeň s laserem vyřezávanou modulární vazbou, která je z laminátu a je jištěná pomocí dvou popruhů, které současně fungují i jako kompresní popruhy. Čili můžete ji použít pro buďto umístění nějakých dalších sumek, dejme tomu lékárničky, nebo za ní můžete vložit větrovku, provocené ponožky a tak dále. Nad odklápěcí chlopní je panel suchého zipu pro vaše velcro nášivky. V horní části máme dvě řady redukované modulární vazby. To samé i na dně batohu, čili nahoře i dole máte možnost k provlečení ustrojovacích řemínků a fixace objemnějšího vybavení v podobě deky, spacáku, karimatky a tak podobně. Přímo na vrchu máme malou kapsu uzavíranou dvoucestným zipem. Na drobnosti typu lékárnička. A máme zde i velmi minimalistický organizér. Jednak je zde plastová karabinka, dále síťovaná kapsička uzavíraná zipem, kde mám v tuhle chvíli klíče. A malá kapsička schlopní na suchý zip, kam se tak akorát vejde můj starý tlačítkový telefon. Přístup do hlavní kapsy je řešen také pomocí dvoucestného zipu.
a batoh má mušlové otevírání, to znamená, pakliže budeme mít zapnuté kompresní popruhy, můžeme zipy otevřít pouze přední chlopni a batoh funguje jako s horním plněním. Po rozepnutí můžeme batoh rozevřít více pro snažší přístup přenášeným věcem. Pro představu objemu, který není příliš velký, zde mám uloženou českou potravinovou 8-hodinovou dávku Imre a britský Thermal Smog, jako již tradičně. V přihrádce na zádech se nachází 3-litrový hydratační vak Source. V horní části je zajištěn pomocí malého popruhu s Fastexou. Ovšem s tímto objemem není prakticky nutné fixovat, zapře se takto sám o chlopeň. Pak, když byste použili nějaký menší, už spíše využijete tento jistící popruh poutko. Na této straně máme ploché přihrádky ve dvou vrstvách nad sebou. Horní řada je rozdělená na 3 užší přihrádky, například na psací potřeby. Spodní přihrádka je 1 široká. Mám zde pouze čokoládu. Na druhé straně se nachází pouze 1 hluboká přihrádka. Zde mám uložený velký poznámkový blok a vařič na tuhý líh. Boky batohu jsou polstrované stejně jako zadní stěna. Čelní strana polstrovaná není a na vnitřní straně, respektive z vnitřní strany, je celá pošitá flaušem. Pakliže byste cítili potřebu sem plásnout nějakou vkládací sumku s protikusem na zadní straně, máte možnost. Tak, nic dalšího už tento batoh neskrývá, tolik tedy batoh Bandit od firmy Eberlestock. Díky za pozornost a uvidíme se někdy příště.